Kdyby se Alenka mohla dobrovolně rozhodnout, jestli chce vlézt do nic neříkající a temné díry, jistě by odmítla. Naštěstí ale přišel králík, který ji lehce popostrčil. Díky tomu mohla poznat svět plný humoru, barev a dobrých lidí. Když se mladý člověk poprvé podívá na nenápadné dveře v suterénu zeleného paneláku na Bezděkově, může mít pocit, že vedou do míst, které pro něho nejsou. Může cítit stud, nervozitu, obavy. Může být stejně nejistý, právě jako Alenka. A to je přesně to, co mají společné. A to je přesně to, proč je tu mezičas, aby mladého člověka popostrčil do jámy a pomohl mu udělat svůj život barevnější. Můžu si s vámi zahrát fotbalek, nebo double, nebo ping-pong. A pokud by se ti nechtělo za nimi dovnitř na klub, můžeš je potkat i venku. Chodí totiž pravidelně do benešovského terénu. Klidně můžeš i zavolat nebo napsat na sítě. Když se pak u nás rozkoukáš, můžeš si s našimi pracovnicemi popovídat o čemkoliv, co tě trápí. V soukromí proberete vše, co tě jen napadne. Všechno anonymně. Nikdo se to nedozví. A kdyby se náhodou ukázalo, že to je hodně vážné, zavolají další odborníky a všichni společně ti pomohou. To je totiž jejich hlavní cíl a poslání. Tohle všechno a ještě mnohem víc je Mezičas, nízkoprahový zařízení pro děti a mládeže.